Dobrý den i ode mě. Děkuji vám za váš zájem o náš webinář a přistoupím tady rovnou k prezentaci. Jejímž cílem je, vlastně, jak už kolegyně říkala, seznámit vás s aktuálním vývojem, pokud jde o nový stavební zákon, který, jak víte, byl schválen v červenci loňského roku a jak možná víte, tak některá jeho ustanovení jsou dokonce už účinná, takže vlastně se podle nich má postupovat, ale většina jeho ustanovení měla podle původního plánu nabýt účinnosti až k 1. červenci příštího roku 2023 a od tohoto data tady mělo dojít k poměrně zásadní změně, reformě, zejména v oblasti povolování staveb a související právní úpravy a k částečné, už ne tak zásadní, ale přesto relativně podstatné změně i v oblasti územního plánování. Ten stavební zákon již v době, kdy byl jeho návrh projednáván, nejprve tedy mezi jednotlivými ministerstvy, samozřejmě i s připomínkami ze strany veřejnosti, odborných kruhů a podobně, a potom v poslanecké sněmovně vzbuzoval mnoho a dost i odlišných reakcí. Na jedné straně velmi pozitivní hodnocení a očekávání, možná někdy až nereálná v tom, jak velké zrychlení a zjednodušení zejména v té oblasti povolování staveb přinese. Na druhé straně i poměrně zásadní kritika, jednak z pohledu tedy ochrany veřejných zájmů, z toho hlediska, že tedy tam jeden z těch hlavních principů té nové úpravy, to znamená integrace rozhodování u stavebních úřadů, sníží tu ochranu veřejných zájmů, jako je životní prostředí, památkové péče a podobně, a rovněž v souvislosti s tou další významnou, tedy s tím významným prvkem toho nového stavebního zákona, čili zavedením nové soustavy stavebních úřadů státních, tedy nezávislých na samosprávách, na obcích a krajích. Někteří mluvili o riziku kolapsu té stavební správy v tom smyslu, že tedy stát nezvládne tady tento přechod úředníků a vlastně tu novou organizaci zajistit. No a tady tyto, spíše tady ty kritické hlasy se projevily v tom, že po volbách nová vládní koalice, která vlastně už v době, kdy byla tedy opozicí v minulé poslanecké sněmovně, patřila k těm kritikům návrhu, tak deklarovala, že ten zákon významným způsobem změní a to se tady projevuje v těch současných navržených změnách, takže můžeme si být jisti, že ta původní verze, tak jak byla tedy loni schválena k 1. červenci 2023, téměř jistotou fungovat nebo být v praxi používána nezačne. Co ale 1. července 2023 skutečně bude, o tom je v současné době možné pouze spekulovat. Takže v té dnešní prezentaci v její první části bych se snažil jenom velmi rychle a stručně, abychom měli nějaký základ vlastně pro tu informaci o těch změnách, projít některé úplně nejzákladnější principy a obsah toho platného znění, tak jak ten zákon byl loni schválen, s tím, že v podrobnostech odkážu na tu prezentaci, ať už PowerPointovou nebo ten videozáznam, který jste dostali. A v té druhé části se budu věnovat dvěma novelám, které jsou v současné době v legislativním procesu, tedy v legislativním procesu v širším smyslu, protože v parlamentu je pouze ta první z nich, ta takzvaná odkladová, kdežto ta věcná novela, tedy která má skutečně změnit obsah nového stavebního zákona, je zatím ve fázi mezirezortního připomínkového řízení.